Šestý zápas tohohle turnaje, Renat Beckett za Spable Gym Praha, další domácí borec, a Jan Černý z Palec Gymu, takže taky tak trochu domácí. Jana Černýho teda neznám, ten nebyl na UPC kempu, ale Renat Beckett, to je velice tvrdý a agresivní bojovník, takže myslím si, že tohle bude velice zajímavý zápas. No a právě je to jedna ze dvou odvet na tomhle turnaji. Už spolu zápasili, vyhrál Černý a Renat Beckett nenesl tu prohru úplně dobře, protože si myslel, že vyhrál, a bylo to spíš tak, že tam právě nepředváděl tolik aktivity, takže to bych chtěl v tomhletom zápase určitě napravit, a Jan Černý do modrého rohu už je připraven nastoupit. Tak o toto asi bude zajímavější zápas. Určitě ty odvety mají vždycky svoje kouzlo, protože i když třeba jeden zápasník vyhraje docela dominantně, tak nikdy nevíš, a stává se to často, že právě první zápas jeden borec vyhraje a vypadá to, že ten druhý na to nemá, a pak ten druhý zápas je to úplně jinak, takže to je taky kouzlo tohohle sportu, že prostě každý zápas je jiný, příprava může být jiná, v hlavě to máš jinak nastavený, nebo právě naopak si myslíš, že už to máš v kapse. Přesně tak. To se teď se ukáže, jak se teda Beckett nachystal na odvetu. A naopak právě ten, co prohrál, je o to víc motivovanější tu prohru zvrátit. A teď do červeného rohu Renat Beckett za Spable Gym Praha. Na tenhle ten zápas právě, když jsem koukal na ty první díly reality show, tak jsem se docela těšil. Právě kvůli tomu, že to je ta odveta, ale kvůli tomu, co právě Renat Beckett říkal, že prostě tentokrát nechce nechat nic náhodě a nechce to nechat na body, takže pokud tohle to udrží i v zápase, tak si myslím, že bude hodně tlačit. Já si myslím, že Beckett do toho vlítne a bude chtít dominovat. Dámy a pánové, máme před sebou velmi očekávanou odvetu dvou borců z Prahy. Pojďme si rovnou představit Modrý roh. Má na kontě 14 zápasů, 7 výher, 1 remíza, pouze 6 porážek. Za Palec Gym Praha, Jan Johnny Černý! Jeho soupeřem a Červený roh. 22 zápasů, 14 výher, pouze 8 porážek. Za domácí Spable Gym Praha, Renat Beckett! Ringovým rozhodčím je Jan Korčák. Tak Spable nám ukázal, že i bez diváku jde udělat atmosféra. Spable showman, ten to umí. Pojďme na Vajkru. Když už jsme právě u toho bez diváku, tak to je právě taky to, co samozřejmě dneska a i na tom příštím turnaji v těch semifinále bude chybět diváci, ale pořadatelé, mluvil jsem se o tom s Michalem Reisingrem, dělají všechno pro to, aby ten finální turnaj, který bude v červnu, mohl být už s diváky. Tak to by bylo určitě super, protože ti diváci jsou výborná kulisa a dovedou podpořit. A
a zápasník se dovedají kousnout, že jo. Hlavně mě se strašně líbí právě v tom ten formát turnaje plus ještě s těmi záběry z té reality show, a takže se o těch zápasnících dozvíš opravdu hodně. Mm-hmm. Takže když už potom přicházíš v tom finále a i v tom semi, tak prostě už tam máš svoje koně, víš komu fandit, někdo z nich se ti líbí a už to není jenom čistě ten zápas, ale už tam máš něco navíc. Šestý zápas, UPC Fight, cesta bojovníka. Renát Beckett proti Janu Černému. Beckett tvrdě, červeném. Tvrdě zasahuje kopy Beckett. Hnedka z začátku. Zadní plavák od Becketta. A zase. Beckett ukázal, že chce odvetu zvrátit určitě. A tvrdá výměna. Pěkně zdvojená levá tam byla, teď... Ta byla tvrdá, Beckett to hnedka vrátil puškíkem pěkným. No, Beckett už od začátku opravdu... No, je vidět, že do těch úderů dává všechno. Jde vidět, že oba dva borci jsou velice tvrdí. Teď jenom podklouznutí. No, to je taky druhá věc, nesmíš to tempo na začátku moc přepálit. Musíš to přepálit, no. Když je člověk přehecovaný, tak společně s tím adrenalinem se tam potom občas stává, že ne, sice máš natrénováno, ale po dvou minutách najednou rychle říkáš, kde je ta fyzička, kam jsem jí dal. Pěkná tvrdá zadní. No, za Černý to nedává vůbec zadarmo, že tam... Tlačí dopředu i skrz ty údery Becketta a vůbec se nenechává zahnat, naopak on je ten, kdo vlastně vytváří ten tlak. Černý začal přebírat teda, ale Beckett si nenechává nic líbit. Snaží se tam pustit ten zadní plavák svůj. Tak to byl pěkný backfist. A máme tady počítání. Velmi, velmi důležitý moment toho prvního kola, protože to bylo vyrovnané. Teď to otočil na svou stranu Beckett, tohle kolo. Dobře spodek našel Černý. Černý se to snaží zvrátit. Pěkný háky od Becketta. A zkusil to znovu. A trefil. Trošku mi přišlo, že si Černý zatancoval. Ano, trošku tam zahulil. Tak kluci nám ukázali, že jsme měli pravdu, proč se těšit na tenhle ten zápas. Velice atraktivní první kolo. Ale Beckett tam z toho ze sebe dostal opravdu hodně. Je vidět, že musí teď nabrat co nejvíc kyslíku, to půjde mezi těmi koly. Šlo vidět, že do toho šel naplno, do každého úderu dává co největší sílu. Tady je ten backfist, trefenej, hezký. Přímo na bradu. Pěkně to sedlo. No, Černý ukázal dobrou bradu, sice byl počítaný, ale působí docela neotřesen. I sám potom hned útočil. Borci si nic nedarujou. Druhé kolo.
černým tlaku, ale naběhnul si tam na pravačku Beketa. Hezké hození. Černý se to snaží otočit. No to zachycení nohy, dneska jsme jich moc neviděli. Přitom v thajském boxu je to relativně často, to častý, ale kluci moc ty nohy nechytají. V podání Evropanů to není tak častý, jako v podání těch Thajců. Dobře, Beket. Kluci si to přebírají jednou já, jednou ty. Borci vůbec nešetří tvrdýma úderama. Černý má trochu problémy s tím, že tam posílá ty kopy tolik, že často ztratí stabilitu. Už mu to stalo několikrát. O, tvrdý spodek od Beketa. A hnedka. Pěkná kombinace. A zase tvrdý kop od Beketa. A černý vrací low kickem. Tak jestli někteří diváci třeba si říkali, proč v thajském boxu často používáme termín štípaná, tak tohle je přesně ono. Tady máš štípanou teď. Tohle je přesně ono, když si to borci přebírají, jedou, jede jeden, vysype se druhý zpátky a prostě je to o vůli, je to o fyzice a o tom, kdo to chce víc. Spodek pěkný, čistý. A tvrdá kombinace od Beketa. A zase pěkně brada. Tak Beket teď čistě několikrát trefil bradu. Teď to měl ještě Beket zkusit. Teď to měl zkusit. Oh, loket od černýho. Borci se opravdu nic nedarují. Teď tam dobře trefil koleno černý. A Beket ho za to slušně hodil. Pěkná kombinace od černýho, Beket přebírá. Škoda, že černý právě při tom ústupu dává ruce dole. Takhle už ho několikrát Beket nachytal. Nachytal, no. Ale líbí se mi, jak černý posílá ty spotky, protože je vidět, že Beket trošku už tahá tu fízu a už mu trošku dochází a jak mu tam posílá ty spotky, tak a zase to spodek. Bude fungovat. Krásný kolo, o tobou borci. Klobouk dolů. No tak o to víc jsou pro Beketa teď díky té otočce, díky tomu backfistu v prvním kole cené ty body. Protože tady to bylo tak, že rozhodčí to mohli dát komukoliv. No, velice, velice vyrovnaný tvrdý zápas tohle. Tam právě několikrát Beket, kdyby tam neměl Beketu jednu, dvě výměny, kdy tam trefil tu bradu čistě několikrát za sebou, tak bych řekl, že tohle bylo spíše kolo pro černého. Ale díky těm přesně trefeným úderům už to bude těžší rozhodovat tohle kolo. Tady vidíte, jak čistě natrefoval Beket a znovu. To byla ta chvíle, jak jsi říkal, že do toho měl Beket šlápnout. Měl to zkusit. A jdeme na závěrečné kolo. To je přesně ten typ zápasu, kdy se člověk už posadí jenom na kraj židle a jenom kouká, co se stane. To napětí a ta atmosféra tady by se dala krájet. A přitom je to skoro přátelák z Pabel Palace Gym. Ale moc se to netváří na přátelák. Tvrdý kopy. Jestli si někdo myslel, že z přátelené gymy udělají lehčí sparing, tak ani náhodou. Takhle totiž lehký sparing rozhodně nevypadá. Pěkně, pěkně, od Beketa levý hák sedl,
Černý vrací do karankyky. Pušky pěkné. A Černý do toho tlačí. Zase ten spodek. Ale tam ty spodky. Low kick. Černý přitvrzuje. Pěkný kombinace od Černého. Obrovský objem a tlak od Černého. Naskočený koleno. Beckett zkouší ten zadní plavák, ale Beckett, měl by víc pracovat. Beckettovi dochází šťáva, teď to tam bylo hodně vidět, podívej, jak pouští ruce dolů. Backfist do krytu. Zkouší to. Už jde vidět, že tam není ta razance, už tam není ta síla. Teď no, ještě dokázal hodit. Jde vidět, že Beckettovi došla fyzička. To je šance pro Černého, protože podle mě po tom prvním kole stejně ztrácí. No. A teď musí Černý zabrat a... Ale taky toho má dost. Ale ty spotky fungujou. Ty spotky fungujou. Beckett se tváří, že je hrozně vyčerpaný teda. Ale vždycky se mu povede. Ale podívej, jak má problémy vstát vůbec. 50 vteřin do konce. Tak to je zatím válka večera. Není to ten nejtechničtější zápas, ale... Ale tohle lidi baví. Tohle, takovýhle zápas každý správný turnaj potřebuje a tohle je nádhera. Beckett vypadá, že je fyzicky v koncích, ale furt se snaží bojovat, furt zkouší ten zadní plavák. Černý vycítil svůj... A pěkný koleno, Beckett vrátil hned kákem. 10 vteřin. Poslední šance pro Černého, ještě poslat Beckett do počítání. Ale už se mu to nepovede a naopak Beckett dobře trefil. Beckett ještě trefil, takže... Wow. Myslím si dokonce, teda, že Beckett asi na body to urve. Tak to byla nádhera. Ale velice tvrdý, pěkný zápas tohle. Černý byl blízko v tom třetím kole počítání. Tam v tu jednu chvíli, kdy spadnul Beckett do provazu, tak už jsem koukal na rozhodčího, jestli to bude počítat, protože on Černý Becketa trefil při té cestě dolů, tak jsem si říkal, jestli to bude počítat, ale ruce dole. Nakonec, když tam pak Beckett něco ještě z posledních sil plácel, tak tam nějaký botu vyčaroval. Jako. Super atraktivní utkání. A možná to není naposledy, co si tyhle dva horci uvidí. Dámy a pánové, ve velmi vyrovnaném infarktovém zápase vítězí 2-1 na body. Roh Červený! Renát Beckett! Krásný zápas od obou borců. Tak ten knockdown v tom prvním kole rozhodnul. Takže to mají borci 1-1. Myslím si, že ani jednomu se do toho zápasu třetího společného případného nebude chtít, ale věřím tomu, že... Teď tenhle rozhovor, ale... Očekávaná odveta. Teď mě zajímá tenhle rozhovor. Sám si říkal, že po prvním zápase bylo těžký přijmout tu prohru. Je to teďka nějaká satisfakce po takhle těžkém zápase? No, jelikož jsem vyhrál jen tak, tak to až taková satisfakce nebyla. Johnny se zlepšil v prvním zápase, bojoval hodně hůř, super, děkuju všem, stačí. Díky moc, Reno, necháme tě bejt, užij si dneska večer.